Zdravím vás, přátelé. Na takový závod, jenže 100 km v horách, vám určitě doporučuji hůlky. Teleskopické hole. K čemu jsou dobré teleskopické hole? První věc, šetříte klouby, kyčle, úpony. Při chůzi z kopce, když zapojíte hůlky, šetříte až nějakých 7 kg zátěže na své nohy. Další věc, šetříte si záda při chůzi do kopce. Zapojujete široký zádový, břišní svaly, tricepsy, prsní svaly. Zapojujete celé tělo a zároveň šetříte celý svůj pohybový aparát. Takže co? Takže hole vám doporučuji. Ale teďka, jak používat hole? Většina lidí má špatně nastavené hole, či při pohybu je dokonce špatně používá. Nyní si ukážeme, jak nastavit hole a jak je v pohybu používat. Jdeme na to. Přátelé, je toto nastavení holí správné? Ne, není. Proč není správné? Máme strašně velký tupý úhel v lokti. Když máme takovýhle tupý úhel v lokti, co nám to způsobuje? Tlačí nám to rameno dopředu, kulatíme se, hrbíme se, stlačuje se nám hrudník a špatně se nám dýchá, špatně se nám jde. Takže tohle nastavení holí je špatné. Co toto nastavení hole? Máme je správné? Ne, není. Máme zase naopak velice ostrý úhel v lokti. Co to způsobuje? Přetěžujeme lokty, přetěžujeme trapézy, když jdeme nahoru do kopce, taháme to krkem. Takže tohle nastavení holí je taky špatně. Co toto, přátelé? Je to správně? Ano, blíží se to dokonalosti. Úhel v lokti by měl být maximálně pravý až lehce tupý. Ale opatrně. Když jdete, mění se vám terén, tudíž se vám mění úhel v lokti, postavení rukou. Tudíž byste si měli správně na každém terénu nastavovat hole. Ano, takže se vůbec nic nestane, když ten úhel bude jednou trošku větší, jednou trošku menší. Nic se neděje. Ale tohle je taková značka ideál. Myslete na to. Tak, co toto, přátelé? Je toto správně? Ne, není to správně. To je takzvaný pass gang. Jdete stejná ruka, stejná noha. Mělo by to vypadat takhle. Co tohle, přátelé? Je tohle, co to používání holí správné? Ano, to už je lepší. Přidali k tomu pohybu, křižmo, noha, ruka, se vám správně zapojuje celý pohybový řetězec. Zapojíte hluboké břišní svaly, kompenzujete jednostranné přetížení. Takže takhle pracuje noha, ruka. Co dále? Tak, a je tady poslední chyba, co většina lidí dělá. Takovéhle předpichování. Ne, tohle je špatně. Myslete na to, že když šlapu, pěst by měla být přes špičkou, zapichnout bych měl někde v úrovni špičky. Takže tohle je špatně, když takhle pracuju holema, ale takhle už je to lepší. Takže takhle pojďme píchat!